Ahoj milí diváci, vítám vás u dnešního videologu a dneska to bude na téma DNS a domény. Sice jsme už naťukli něco o DNS ve videu o web a mail hostingu a kde se mluví o FTP, no ten tam asi odkaz na video, ale je potřeba to rozebrat komplexně, poněvadž jako všechny dnešní technologie i technologie internetu DNS je velice složitá, komplexní, propletená s dalšíma věcma a spousta lidí s tím má problémy. Ono samozřejmě většinou to funguje. A když to nefunguje, tak to pak je hodně velký problém. Takže jdeme na to. Začal bych vlastně tím, co je to ta doména. Doména je vlastně nějaký textový řetězec, který je unikátní identifikátor v rámci sítě internetu. Ono, přesně řečeno, ten unikátní identifikátor je IP adresa, což o IP adresách, konkrétně o IPv4 koleje, a trochu i IPv6 jsme si už řekli ve videu, že jo? Ale kdo si chce pamatovat čísla? Čísla se můžou měnit, lepší je si k tomu dát jména, která budou pevná a následně to jenom směrovat na tu danou IP adresu, že ano. Takže se lidi, nebo lépe řečeno uživatelé internetu rozhodli, že budou používat doménový jména. Takže pak není nic jednoduššího, než si koupit nějakou doménu. Já mám třeba doménu josefjebavý.cz, to jsem si koupil a jednou ji budou dědit moji potomci. Takže ideální bude, když budu mít syna jmenovce. No. A pak když máte tuhle doménu, tak už s tím můžete dělat hodně velký kousky. V první řadě je potřeba si uvědomit, že ať už způsob pořízení domény bude jakýkoliv, tak vy byste měli být vlastníci. Poněvadž co je na papíře, to je dáno. To, že si myslíte, že je vaše a že jste si za to zaplatili, ale v úředních listinách je napsaný někdo jiný, to pak může být problém nebo dokonce i smůla. No, pak je teda potřeba mít taky tam ty údaje udržovaný. Ale to platí ovšem. Pokud se stěhujete, přeměnováváte, změnili jste e-mail, telefon, hlavně pokud jde teda o ten e-mail, tak je potřeba ty údaje zkontrolovat. Což pokud se vám o tu doménu někdo stará, tak stačí mu napsat, že jste měli nějaký změny a oni to prověřej, jak to máte u domény a upravěj. To je totiž důležitý, pokud doménu potřebujete převíst. Jinak, když nejste vlastníkem, tak máte smolíka, no. No a pokud tam máte neaktuální údaje, tak vám nemůžou poslat autorizační kód. No a pak jenom to řešit úředně papírování, ale v dnešní době, kdy máme moderní technologie a všechno jde dělat jednoduše, tak proč někde něco papírovat? Ale to záleží na tom, jak se o to staráte. A kdo se nestará, ten má smolíka. Takže máte doménu, tak v případě české domény to vede registrátor CZNIC. To je asi jeden z nejlepších registrátorů na světě, poněvadž to je sdružení těch členů poskytovatelů internetu a tak v jejich vlastním zájmu je, aby to posouvali. A tak se to posouvá, tak vytvořili například vlastní systém FRED, který se stará o registraci domén. Ten je velice sofistikovaný, rychlej, prostě špička. Už ten nějaký ten rok to používají už i další registrátoři v jiných státech. No, CZNIC má i jiný projekty, třeba Turis, vydává nějaký knížky a tedy to se koukněte na jejich web. Možná bych mu dal odkaz do popisku. Že jo, no, dám ho tam. Tak. No, tu doménu vlastně registruje nějaký registrátor. Ten CZNIC je jenom správce. Čili ten registrátor
řeší komunikaci s tajským správcem, která je řešena elektronicky pomocí toho systému FRED. No. A ten registrátor, ten v podstatě nemá, neposkytuje žádnou trvalou službu, by se dalo říct, nebo do internetu neposkytuje. Poněvadž u něj je možný měnit kontaktní údaje vlastníka, správce, kdo se o to stará, čiže takový administrativní kontakt. No a pak to důležitý, že tam je nastavení, takzvaný NAND server set, který směřuje na server, kde jsou ty DNS záznamy k té doméně vedený. A to je ten server, kde teda se nastavuje konfigurace té domény, kam se teda pak ty počítače dotazujou. Takže tam máme teda první nasměrování. Ono to často bývá u té stejné firmy a má to jako jednu službu víceméně, ale může to být úplně jiný server. No a tam vlastně je ten zónový záznam, master záznam, kde jsou ty informace o té doméně. Teďka záleží. Ono ještě může být, ta doména může mít subdomény a ty záznamy těch subdomén můžou být vedený zase na dalším jiným serveru. Ale to se dělá ve velkých sítích, například u institucí, což můžou být úřady nebo typické školy, kdy jedna fakulta se stará o ty svý a tak dále. Prostě je to taková hierarchická stromová struktura. No, takže teďka jsme teda na tom serveru, kde jsou spravovány ty záznamy a tam už to můžeme upravovat. Jsou tam teda nějaký základní nastavení, kontaktní údaje. Je to například hodnota TTL, což je time to live, čili doba, po kterou ten záznam má být platný. To se používá k tomu, že ty jednotlivý DNS servery mezi klientem a tímhletím master serverem ty data cacheujou. Oni většinou slouží jenom jako resolver DNS záznamů a cacheujou to, aby ta odezva byla rychlejší. Jo, je zbytečný se neustále dotazovat toho hlavního, poněvadž většinou ty DNS záznamy se zase tak často neměnějí. Ale v případě, že se má měnit a má být nějaký ta změna se projevit rychle, tak je potřeba hodnotu TTL snížit. Jako takový name server může sloužit typicky BIN, což je asi nejčastější použití. Čistou novou implementaci DNS serveru udělal právě i CZ nic, takže máme už i nějakou možnost použít jiný. Jsou ještě nějaký další, ale jde o to, že kdyby byla nějaká bezpečnostní chyba, tak prostě by byla nějaká redundance, což je hlavně důležitý právě pro toho správce. No. Takže máme teda pořízenou doménu, jsme vlastníkama, jo. Ten registrátor nám nastavil name servery a máme přístup do konfigurace. Typicky v dnešní době to je nějaká webová administrace, která už umožňuje spoustu věcí, a tím spoustu myslím všechny možné věci, které je možné u DNS upravovat a nastavovat. No, takže dál. V první řadě si asi každý nastaví a záznam, což je směřování té hlavní domény. Taky samozřejmě záznam nastavíme AAA, který je pro IPv6. No, a teďka záleží, co tam provozujeme. Pokud budeme provozovat web, tak typicky na doméně, v mém případě
www.josefjebaví.cz nastavíme i tuto subdoménu a tu už můžeme nastavit pomocí takzvaného CNAME záznamu. A tam stačí uvést textově doménu, na kterou to má směřovat, a ono se to přeloží, čili si to zjistí, že to má být tato doména a k té doméně patří ten záznam, který je Ačkovej, anebo AAA v případě IPv6. A automaticky se nám to takhle přeloží, takže nám stačí upravovat i v případě změny jenom IP adresy těch hlavních záznamů, to A a 4A. No, můžeme dál nastavovat další subdomény dle potřeby, že jo, můžeme si tam udělat třeba blog.doména, ftp.doména, atd. No, určitě si taky budeme chtít zprovoznit maily. Typicky, když si koupíte nějaký hosting k té doméně, tak ono se vám to tam předkonfiguruje, protože to všechno děláte u té jedné firmy, která poskytuje tu službu, a ono to je pro ně jednodušší, pro zákazníka taky, si to tam odkliknou a ono to nějak funguje. Takže pokud jde o e-maily, tak k tomu slouží MX záznam, Mail Exchange. No a tam bychom správně měli nastavovat dle request for comments pouze A záznam, ale můžeme použít i CNAME záznam, takže si tam dáme nejspíš CNAME záznam a nasměrujem to na nějaký server, který se nám bude starat o příchozí poštu, jo? Příchozí. Tam nám ta pošta bude chodit. Můžeme tam těch MX záznamů uvíc víc. Na začátku uvedeme číslo, to udává prioritu, nižší číslo, větší priorita. Pokud jde pak teda o vybírání pošty, tak tam nám slouží POP3 nebo IMAP a připojujeme se na server. No, ale o tom už jsem mluvil právě, takže vám tady dám odkaz na video a nebudu to protahovat. Čas jsou peníze, že ano. Typicky teda dále u těch domén, pokud jde o mail, tak nastavit spfdkim a dmark, ale to taky ve videu, že jo, bylo řečeno. Ono vlastně, pokud jde o ty domény, tak ono to není složitýho, je tam ostatný si uvědomit, že to má jako hierarchickou strukturu, jak tečou ty data, a podle toho, když jste schopný teda zkoumat situaci, tak diagnostikovat případný problém. Taky můžete mít zprovozněno u DNS ten takzvaný DNSSEC, který slouží k tomu, že si můžete kontrolovat, že ty informace, co vám byly poslány serverem, tak že to je v cajku. No. Komunikace typicky je provozována u DNS na protokolu UDP nebo TCP, ale spíš to je to UDP. Taky je možno se dělá běžně, mít jeden server jako hlavní a druhý jako záložní. A z toho hlavního si ten záložní ty data stahuje. Komunikace probíhá na portu z hlavy, teďka myslím to je 53. Ono pak, když máte vlastní doménu, tak a samozřejmě předpokládám, že vám patří, tak tam je zásadní výhoda, že na té doméně provozujete nějaký web, který můžete provozovat klidně na softwaru nějaký třetí strany nebo na nějaké free službě. A v případku toho, že ta třetí strana už neexistuje, zaniká, nebo třeba existuje, ale není motivována, aby se tím zabývala, máš finanční důvody, tak stačí nasměrovat tu doménu někam jinam a tam si můžete založit svůj web. Nějakou jednoduchou vizitku nainstalovat.
nějaký redakční systém, v dnešní době je oblíbený WordPress. Tam samozřejmě je potřeba tam mít moduly, které jsou bezpečný. Jinak to bude děravý. No nebo i nějaký e-shop. Že ano. Samozřejmě ty e-maily, jak už jsme mluvili, to je důležitá věc, takže každý e-shop, který samozřejmě má vlastní doménu, ale má tam e-mail na seznamu, tak to teda vypadá těžce neprofesionálně. Přitom přesměrování toho e-mailu není problém. Ono teda v dnešní době, kdy ty e-maily jsou podepisované, takže se tam používá ta technologie Tykim a SPF, no hlavně teda teďka narážím na SPF, tak přeposílání e-mailu už není vhodné, ale dá se nastavit, že teda ta seznamácká schránka třeba bude stahovat z toho vašeho mail serveru ty e-maily. A pak teda taky je potřeba, abyste to z toho seznamu přeposílali přes ten oprávněný server. Což nevím, jak třeba jde nastavit u toho seznamu, že jo. Ale jestli budou e-maily podepsaný. Když máte takovou doménu, tak můžete operativně to použít i k tomu, že na té doméně budete provozovat Jabber server, VoIP server. No a když ten server má být někde jiný, tak stačí jenom nasměrovat tu doménu jinam a ono vám to běží dál. Co tam můžete provozovat? No spoustu dalších služeb, ale to by možná bylo, to je možná námět na nějaký další video, kde bych teda popsal, co všechno se dá provozovat na serveru. Se zaměřením asi na nějakého obyčejného uživatele, nějakého uživatele, který chce něco víc, a na firmu, že jo. To je dobrý nápad. To určitě natočím. No, napište mi do komentáře, jestli by vás to zajímalo. No a jak se převádí doména, no? Dneska už to je vlastně jednoduchý. Já jsem to párkrát dělal. Bylo to teda u domén, kde nebyl problém s vlastnictvím a s přístupem do té administrace a tak. Poněvadž, jak říkám, bohužel se najdou uživatelé, kteří vůbec nevědí, jak to s doménou mají. A třeba ani nejsou vlastníci. Když ty uživatelé jsou zodpovědní a mají nějakou dokumentaci, tak stačí vytáhnout tu dokumentaci, přihlásit se do administrace toho hostingu. Teď se teda bavíme o českých doménách, jo. Kde to spravuje CZ nic s pomocí systému FRED. Takže se tam přihlásíme, dáme si vygenerovat speciální heslo a pomocí toho hesla můžeme pomocí třetích stran, přesně řečeno třetích stran jako těch ostatních registrátorů, ovládat tu doménu. Takže po zadání toho hesla jsme schopni tu doménu převést k tomu danému registrátorovi. U domén, který jsou ve správě jiných registrátorů, takže teda com, org, info, to je složitější. Pokud jde teda o tu českou doménu, tam převod je brnkačka, u těch ostatních se ještě musí zaplatit poplatek na další rok. Při tom poplatku se provede ta změna. Ta změna toho, že to je prodloužený, no a tak se tam provádějí i ty změny, kdo je registrátor, kde je majitel a teda a teda. Řekl bych, že nakonec to dnešní video nebylo zase až tak stručné, jak jsem si v půlce myslel. Krásně nám svítí sluníčko, že ano, tuto. Nemůžeme. No, pokud se vám dnešní video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte dát tady like. A odběr tam už máte, že jo, tak stačí už jenom kliknout na zvoneček, pak vám budou chodit automaticky e-maily o tom, že jsem vydal nějaký nový zajímavý videjko.
to je pro dnešek vše, tak se mějte, ahoj. Nezapomeňte na ten lajčík.